Imunoterapie je proces, při kterém se snažíme využít imunitního systému v boji proti nádorovým buňkám. Je to velmi stará metoda, která byla popsaná už na začátku 19. a 20. století, kdy se využívalo principu aktivace protiinfekční imunity, která potom se obrátila i proti těm nádorům. S vývojem poznatků se tyto metody různě vyvíjely dál, některé se zavrhly, některé se dostaly až do klinické praxe a takovou nejnadějnějším směrem je použití tzv. Dendritických buněk pro imunoterapii. Ty dendritické buňky jsou buňky, které pochází taky z našeho organismu, ale u toho pacienta s nádorovým onemocněním jsou spící, nefungující a my se snažíme odebráním od pacienta prekurzorů vypěstovat, probudit je ve zkumavce a potom tyhle ty buňky modifikované vrátit tomu pacientovi zpět, aby zahájili účinnou reakci proti těm nádorům. U prostaty je schválen jeden přípravek americký, který se podobným způsobem, jak jsem říkala, vyrábí. Vezme se od pacienta krev v procesu takzvané leukaferézy. Z těch bílých krvinek se vypěstuje směs aktivovaných těch jakoby dendritických buněk a pacientovi se to vrací ve dvou intravenózních infuzích. My jsme tento postup modifikovali a pěstujeme dendritické buňky v superčistých laboratořích a ten konečný produkt je potom podáván pacientovi subkutáně, to znamená pod kůži, což je pro pacienta mnohem příjemnější než intravenózní injekce. Na druhou stranu ten náš přípravek imunoterapeutický je teprve v klinickém zkoušení. Běží klinické studie fáze 3 u metastatického kastrát-rezistentního karcinomu prostaty. A pokud všechny ty studie vyjdou pozitivně, což doufáme, tak ten přípravek bude k dispozici až po roce 2018. Ta samotná aplikace pacientovi je velmi jednoduchá. Přípravek se dodává zamražený, v ambulanci se rozmrazí, naředí a pak se normální podkožní injekcí pacientovi píchne do třísla jedna dávka a druhá dávka do podpažní jamky. Takže ta samotná aplikace je jednoduchá. Předchází tomu ale odběr těch bílých krvinek, jak už jsem říkala, v procesu leukaferézy, takže přibližně měsíc před zahájením té imunoterapie pacient musí dojít na transfuzní stanici, kde se mu ty bílé krvinky odeberou přibližně tak, jako když dáváte krev v proceduře té leukaferézy, která se od normálního odběru krve liší tím, že se všechny ostatní komponenty krve vrátí zpět tomu pacientovi, to znamená červené krvinky, destičky, plazma a my si necháme jenom ty bílé krvinky. Ty bílé krvinky potom putují do laboratoří akreditovaných Státním ústavem pro kontrolu léčiv a tam se z nich vyrábí ten přípravek. Ta výroba trvá přibližně týden a další 3 týdny trvá kontrola kvality, včetně sterility a podobně. Takže od odběru těch vlastních buněk pacienta do podání potom toho samotného přípravku uběhne přibližně měsíc. Z té jedné dávky, z toho jednoho odběru krvinek jsme schopni vyrobit přibližně 15 dávek, které aplikujeme obvykle ve 4 až 6 týdenních intervalech, takže je to léčba přibližně na rok.